Takže probíhá distanční výuka, připravuju distančně deváťáky na přijímačky na střední školu a narazili jsme na příklad, kde používají souměrnost. Prosím vás, všechno zapomněli, jak jsou na té distanční výuce, tak mají problém vůbec jako vylézt ráno z pelechu a něco dělat. Souměrnost, taková jednoduchá věc, nevím ani, kde to probíráte, v který třídě, ale prostě tam to je úplně jednoduchý. Vzpomenete si. To znamená souměrnost. Co to je? Souměrnost znamená, že mám nějaký útvar, 2D útvar na ploše, jo? Přímku, čtverec, trojuhelník a buď hledám, jestli ten vlastní útvar je souměrný, anebo kreslím souměrný obrazec vůči tomu útvaru. Na příkladě to uvidíte. Souměrnost je buď osová nebo středová. Co to znamená osová souměrnost? No to znamená, že hledám souměrnost podle nějaké osy. Logicky. Jo, to znamená, nejmenší útvar je bod. Když mám tady bod, a někdy mám nějakou osu a ten bod se jmenuje A a někdo mi řekne, ať podle nějaké osy udělám osově souměrný bod k tomuhle bodu A, tak já ten bod udělám tak, že obraz tohohle bodu, který se většinou značí A s čárkou, je vlastně na druhé straně k té ose. To znamená, když mám osovou souměrnost, tak tam musím mít vždycky nějakou osu. A jak se to dělá? Jsou to dva kroky. Nejdřív musím dělat kolmici k té ose, to znamená směrem z toho bodu kolmici k té ose, to je taková pomocná tam přímka, tady je pořád ta osa, a tuhle vzdálenost přenesu na druhou stranu kružítkem, bodnu kružítko nebo to změřím a tady je prostě bod A s čarou. Jasný? Můžu přenést celý útvar, to znamená, když tady budu mít třeba trojuhelník ABC a mám udělat osově souměrný trojuhelník A s čarou, B s čarou, C s čarou, tak vemu všechny vrcholy toho trojuhelníku a udělám jejich osově souměrný body, to znamená, kde bude C s čarou. No zase udělám kolmici, přenesu tuhle vzdálenost a tady někde bude C s čarou, hned si to označím. Bčko zase, udělám kolmici, tady někde bude B s čarou, spojím a trojuhelník ABC, osově souměrný podle téhle osy je téhle trojuhelník. Takhle můžete přenášet čtverec, pětiúhelník, cokoliv, prostě všechny vrcholy přenesu podle té osy a spojím. Jasný, zajímavějšího to je pak, když máte třeba čtverec, ABCD, když ta osa bude vedle, tak ten čtverec se přesune někam sem. Ale když ta osa bude procházet třeba skrz ten čtverec, tak to je mnohem zajímavější, zábavnější. Proč? No protože zatímco tyhle tři body přenáším od té osy na druhou stranu sem, tak tyhle B na tuhle stranu. Jo? To znamená, vemte si, Cčko přenesu někam sem, C s čarou, Dčko zase kolmice, nevím, jak mi to vyšlo. Někam sem, hned si ho označím, Ačko zase kolmice, někam, musím se v tom vyznat sám. Ale Bčko, pozor, je tady a já ho přenáším na tuhle stranu. Takže tady pak to spojím a je to takhle do sebe. Mám to trošku křivý, ale vy to uděláte samozřejmě přesně a máte to do sebe. To je celý k té osové souměrnosti, to znamená, mám nějaký body, nějakou osu, udělám kolmici a přenesu za tu osu. A taky tam můžete mít, že po vás chtějí, když máte třeba ten čtverec, najdi všechny osy, podle kterých je souměrný. Jo? To znamená, je třeba ten čtverec rozdělit osama tak, jo? Třeba tady ve prostřed má osu O1. Proč? No protože všechny tyhle body na téhle straně, když vemu jakýkoliv bod a přenesu ho podle téhle osy, tak se objeví zase na tom čtverci. To znamená, ten čtverec je osově souměrný podle téhle osy. On je souměrný i podle téhle osy.
Abych, proč? Protože já, když vemu všechny body toho čtverce na téhle straně, přenesou se mi sem dole. Jakoby ta osa ho rozděluje na dvě stejné půlky, ještě je tady jedna osa, další osa zase. Jo? To si vzpomenete. Třeba kružnice, těch má nekonečně mnoho. Jo? Trojuhelník, samozřejmě některý trojuhelník nemá žádnou, nějaký, a některý třeba rovnostranej, ten má třeba tuhle, ten má tři, jo, když máte rovnostranej. Zatímco třeba rovnoramenej trojuhelník, ten má jenom jednu. Prostě brali jsme. To je, prosím vás, osová souměrnost. Jo? Teď, co je to ta středová? Středová souměrnost znamená, to je trochu těžší. Jo, ještě k té osový, nebo to řeknu na konci. Středová znamená, že nemám žádnou osu, ale když mám třeba bod A, tak nemám osu, ale mám střed souměrnosti. Takže někdo mi řekne bod A a někdo mi řekne, tady je podle tohohle bodu S udělej středově souměrný bod. No a vy neděláte kolmici k žádný ose, ale děláte i spojnici. Takže já spojím ten bod a zase přenesu ho sem a tady bude A s čarou. Zase, když bych měl trojuhelník, třeba ABC, a měl udělat podle tohohle středu souměrnosti, udělat středově souměrný podle tohohle středu, tak zase, co dělám s tou Cčka? No zase musím dělat spojnici a přenést to sem, takže C s čarou bude někde tady. Bčko zase spojnici a dostanu se sem B s čarou. Pak to spojím a ten trojuhelník středově souměrný je tady. Zase, když budu mít trojuhelník ABC a ten střed bude někde uvnitř, středová souměrnost, tak zase všechny body přenáším, A se dostane někam sem, pak je to hrozný zmatek, musíte to vždycky popsat hezky, C, B někam sem a tady nějak v tom mám, jo? Krásný malůvky. Takže zopakuj, osová souměrnost, body přenáším, kolmice k ose a za tu osu přenesu vzdálenost. Středová souměrnost, nedělám žádnou kolmici, ale dělám vlastně spojnici s tím středem souměrnosti a přenesu to za to. No a pak jsou takový frajeřinky, kdy si vemu třeba všechny digitální čísla. 1, 2, 3, 4, 5, jo? A hledám, jestli ty čísla jsou osově souměrný a středově souměrný. Jo, takže vemte si, že třeba tady ta jednička je jednak podle týhle osy souměrná a jednak podle tohohle bodu. Proč? No, protože když všechny tyhle body udělám středu, tak si ležejí na týto. U dvojky to je taky zajímavý. Jo? Tam není žádná osa, žádnou osu ne. Kdybych udělal tuhle, tak tyhle body se dostanou mimo. Jo? A teď je otázka, není ona středově souměrná, ta digitální dvojka? A zjistíte, že je. Jo, to jsou třeba tenhle bod, když přenesu, dostane se mi sem. Jo, všechny body. Trojka, zajímavý, je vůbec středově nebo osově souměrná. Čtyřka, pětka. Tak si to takhle vyzkoušejte, ať to pochopíte. A tady to se využívá v různých těch příkladech. Stačí si to takhle rozdělit v hlavě, že tady mám osu, tady mám nějaký střed souměrnosti a můžu jet. Chápete? Vy, co jste to někdy dělali, tak jsem vám to připomněl. Není to nic těžkého, naopak je to takový krásný malůvky. Můžu si dělat, co chci. Jasně, takže prosím vás, čtverec má 1, 2, 3, 4 osy souměrnosti a jeden střed souměrnosti ve prostřed. Zkuste si to odůvodnit, prostě hlavně přemýšlet. Jo? Takže to byla souměrnost. Nazdar.